Dobrý den, dneska se podíváme částečně na učitelský typ a částečně na žákovský. Z pohledu učitele půjde o vytvoření třídy a vložení studentů, o jednu z možností, jak vložit studenta do třídy, a u žáku, jak se do této třídy přihlásit nejednou, ale opakovaně. Tinkercad pro osoby do 13 let vyžaduje souhlas zákonných zastupců, takže to je pro učitele sehnat poněkud obtížnější. Daleko jednodušší varianta je, že vytvoří třídu nějakou, například kukačky. Vyberu, že jde o žáky 3. až 5. ročníku. A tyhle žáky potřebuji přidat a nejlépe, aniž bych musel čekat na souhlas zákonných zástupců. Jde totiž o ochranu osobních údajů. Pokud dodrží učitel postup, který tady bude následně, není problém s ochranou osobních údajů, protože tam v podstatě žádné pro žáky nejsou, pouze jejich přezdívka. Takže učitel vytvoří třídu, poté přidá studenty. Pokud je zdatnější nebo se mu chce, může vložit seznam studentů. A nebo případně každý žák může dojít, napsat svoje jméno, jméno uvidí jenom učitel. Sisel, Sislovič. Tady ta přezdívka může být v podstatě jakákoliv. Může se jednat o přihlašovací jméno do Windows. Nebo nějaký přihlašovací jméno, které žák pro danou školu má, pak je menší šance, že ho zapomene. Uložím změny, vrátím se do třídy. Ve třídě kukačky mám nyní žáka Sisel Sislovič s tímto přihlašovacím loginem neboli přezdívkou. Takže když bych ho zapomněl, mám vždycky možnost se do téhle třídy podívat. Poslední část, kterou učitel musí udělat, aby se žák mohl do téhle třídy přihlásit, je potřeba mu nasdílet odkaz na třídu. Jednodušší varianta je tady ta první. Tenhle odkaz musí mít žák vždycky k dispozici, aby se žák mohl do třídy přihlásit. Proto tyhle tři řádky je dobré, aby žák měl od učitele na nějakém místě, kam, na které může kdykoliv se podívat a kliknout. Žák tedy klikne na odkaz, který má od svého učitele, a protože má od něho přezdívku, tak klikne na připojit pomocí přezdívky. Napíše ji tady, já už jsem ji použil několikrát, takže můžu kliknout a jsem to doopravdy já. Jsem ve svém profilu, ve kterém nezdílím žádné své osobní údaje, pouze, že jsem nějaký Sisel Sislovič, ale to opravdu nikdo nevidí, kromě svého učitele. A samozřejmě mám tady své třídy. Momentálně jsem ve třídě kukačky. Takže při jakémkoliv přihlášení žák musí kliknout na odkaz, který musí mít k dispozici od svého učitele a použít svoji přezdívku. Žádná hesla, žádný věk, adresy, všechno je velice bezpečné.